Petru vzdar, dámy a pánové, vítám vás u mého Catch and Cook videa. Právě se chystám na můj oblíbený rybník, který se ukrývá v lese, který je velmi secret a ve kterým se ukrývá hafoštík. Takže doufám, že nějakou chytím na pekáč, protože já mám velký hlad. Takže vidíme se tam. Teď tady mám nějaký gírček, kámo, takže za průd používám katánu Shimano, jaký medium lightweight shit a chytám prostě klasický Nagumu Savage Gear Vokon, jo. Ok, první štika. Další záběr. Tak nejspíš nějaká menší. Štíka malá. Super. Další malá štíka. Co změním nástrahu. A žiby, co většího.
Zase na malou štiku. Zase malá štika. Tak jo, plav dál. Ne. Ne. Dobrý. Oh, OK. To už vypadá líp. OK. Yes. Pojď sem. Oh shit. Pojď sem. Yes. Let's go. Tak jo. Máme to. První štika on board, man. To je naše žrádlo, brácho. Let's go. Tak jo. Děláme to rychle, ať se netrápí. Tak jo, krása. Ještě rychle změříme. Jo, to je eater size. Tak moc natáčím, ty vole. Radši víckrát.
jo, dámy a pánové, povedla se štíka k obědu. Bomba. Děkuji moc. Přírodo, je takový dar. Tyhle ty vnitřnosti hodíme zpátky, ať to můžou sníst raci. Máme další štiku. Oh shit. Oh snap, oh snap. Ty píču, ty píču. Ty píču, to je big ass. Ty píču, to je gigantická, brácho. Oh shit. Ty pičo, sleduj to, brácho. Tak to je obrovská, kámo. What the fuck? Dámy a pánové, sledujte tu štiku. Nádherná. Pojďme, jestli se mi chce nechat. Na něm. To máslo snad tam všechno dávat nebudeš. No, vidím. To je jako koska másla. Tam... To stačí peklo. Co ono? Sůl jako, ono rybu nepřesolíš. Ale já koukám na kmín. To bude dobrý. Tam dám brambory.
Už ji dala obráceně. Aby drželi, tak takhle tímhletím. Tak, tak. Ono to takhle drželo. V tom pekáči. Ale takhle tím dolů a to drží. No, No ale to nebude držet na tom pekáči. No, proč by to nedrželo? No, protože tady to je kulatý takhle. A když to bude, Ne, takhle vzadu. to bude smrdět. Kaž já to tam Bude utřu. smrdět ze spoda. Musí se to utřít. To je asistence. Asi. No, a baču. To vypadá líp než s bramborou. No, super. Tohle totiž skolám možná určitě. Oh. To má hodně masa ještě na té hlavě je. Teď jo. To jsou ty líčka. No, já ti to budu držet, možná přenesu. Tak, no, brambory, ven. A ty by nemuseli být špatný. Nemuseli. No to je maso teda, to je bomba. Ty jo. To je kostra. Slaný je to dost. Co tohle? To mě zajímá. To je moc dobrý tohle. To je. A lípečky nějaký. Lahutka. Juchu. Moc dobrá. Speciální bramborek. Sedím nám trošku másla. To zelený. Předej pryč. No a co? Tady rybářová chloubalíčka. To až na závěr. Jo. To je moc dobrý to. Vynikající.